Dobrý den přeji. V dnešním videonávodu si ukážeme místa dojezdu. Funkce místa dojezdu slouží ke kontrole dojezdu vozidel na předem zvolená místa. Kontrola se provádí podle místa ukončení jízdy. Uživatel zadá místo, u kterého se bude kontrolovat místo dojezdu. Webová aplikace automaticky vyhodnocuje na hlavní mapě a v tabulce dojezdu splnění či nesplnění dojezdu na místo. Ke každému místu může zadat jedno vozidlo nebo skupinu vozidel, pro které místo platí. Ke každému místu může být zadán datum, datum a čas, anebo jen čas kontroly. Najdeme ve webové aplikaci přes správce, majitel a místa dojezdu. Místa dojezdu můžeme vložit hned několika způsoby. První způsob je import z Excelu. Pokud známe zeměpisnou šířku a délku místa a chceme vkládat více míst najednou, můžeme použít tuto možnost vložení. V Excelu si vyplníme sloupce, jako je zeměpisná šířka, zeměpisná délka, poloměr, rozsah oblasti místa dojezdu, ve které se zaznamená dojezd objektu v metrech. Pořadí, pořadové číslo místa dojezdu v tabulce, zobrazuje se i v názvu místa na mapě. Název místa dojezdu, datum, datum, kdy se má objekt nacházet na místě dojezdu. Pokud je vyplněn den kontroly, kontrola se provádí jen v tento den. Pokud není vyplněn den kontroly, kontrola se provádí každý den. Čas. Čas, kdy se má objekt nacházet na místě dojezdu. Pokud je vyplněn čas kontroly, provádí se kontrola v zadaný čas. Pokud není vyplněn čas kontroly, provádí se kontrola po celý den. Odchylka minimální. Takto vytvořený Excel soubor naimportujeme ikonou Import. Vlevo. Tabulce. Druhý způsob vložení je vyplnění místa dojezdu. Nové místo dojezdu na mapě vytvoříme pomocí ikonu Přidej vpravo nahoře v tabulce. Tato metoda je vhodná pro zadání místa, kde známe souřadnice. Po kliknutí na ikonu Přidej se zobrazí tabulka, ve které vyplníme parametry pro dané místo. Zeměpisnou šířku, délku, poloměr, pořadí, název, datum, čas a odchylku. Kliknutím na ikonu Přidej provedeme uložení. Kliknutím na ikonu Přidej a opakuj provedeme uložení a znova otevření tabulky. Konec, by se nám neuložilo tady to místo provedení. Třetí způsob vložení je vytvoření místa na mapě. Pokud neznáme zeměpisnou šířku a délku místa, můžeme je vytvořit na mapě. Kliknutím na záložku Vytvořit na mapě se otevře mapový podklad s tabulkou pro zadání detailů místa. Pro vybrání místa dojezdu se zvolit místo na mapě kliknutím na mapu. Místo se označí špendlíkem, doplněním ostatních hodnot a uložením přidáme místo dojezdu.
uložíme. Nebo bez vybrání místa na mapě můžeme místo vyhledat. Stačí napsat jméno místa nebo adresu. Najdi místo. Poté zvolíme nalezené místo. To se nám označí špendlíkem na mapě. Můžeme pokračovat k vyplněním ostatních informací. Uložíme. Takto vytvořená místa se nám ukládají do tabulky místa dojezdu. Místom dojezdu je nutné přiřadit i objekty, vozidla, kterých se dojezd na místo týká skrz ikonu auta. Místa dojezdu můžeme také editovat, mazat, zobrazovat na mapě anebo vybrat přiřazené objekty. Tabulka historie dojezdu. V historii dojezdu můžeme zobrazit místa veškerých dojezdů vozidel, datum a čas plánovaného dojezdu a datum a čas skutečného příjezdu. Můžeme si vybrat buď to volbu den po dni, a nebo maximální možnou, a to je 31 dní. V tabulce se ukládají i historické dojezdy, tedy již se smazaných míst. Je tedy možné se k dojezdu kdekoliv vrátit, aniž by musel být zadán kód dojezdu. Čas příjezdu je také zbarven podle toho, kdy vozidlo dojelo do oblasti kontrolovaného místa. Nezbarvený, tak vozidlo dojelo dříve, než je požadovaný čas. Zelená barva, vozidlo dojelo v požadovaném čase a červená barva, vozidlo dojelo později, než je požadovaný čas. Více videonávodů naleznete na našem YouTube kanálu. Pokud si nevíte rady, kontaktujte náš non-stop dispatching. info@onisystem.cz nebo telefonicky 737 900 300.